Takže já děkuji panu generálnímu řediteli, samozřejmě asi většinou chápeme, že to nemá jednoduché, ale bude asi slovo to do pranice potom, to uvidíme. A teď bych poprosil pana inženýra Tomáše Pospíšila, který dělá provozního ředitele tamtéž, a který nám to řekne zase ze svého úhlu pohledu. Tak dámy a pánové, já vás z toho místa pozdravím. Já vás ze svého místa pozdravím, nicméně se v tuto chvíli vzdám svého příspěvku, protože mluvil pan generální ředitel, tím ušetřím trochu času a nechám tu diskuzi na pozdější chvíli a na otázky. Jen co bych chtěl zmínit v tuto chvíli, tak se to tady trošku rozplývá na státní lesnickou politiku, kterou ovlivňuje pouze podnik Lesy České republiky, vezmeme v potaz ostatní vlastníky, vezmeme v potaz i situaci v ostatních sousedních zemích, tak jak už tady padlo a podobně. To znamená, abychom se opravdu soustředili na jádro věcí, nikoliv na problémy, které vznikly ať transformací nebo něčím podobným. To znamená, opravdu řešme ty věci tak, aby do budoucna jsme byli schopni řešit. Já jenom podotknu, že jsem sloužil v podstatě do předvčerejška v oblasti Severní Moravy a Olomouckého kraje, kde je opravdu ta situace nejhorší v tuto chvíli, takže z tohohle pohledu jsem schopen potom následně reagovat případně na záležitosti, které jsou z praktického lesnického života. Díky. Takže já děkuji, to bylo.